Hejtman Zlínského kraje Radim Holiš a jeho náměstek David Vychytil přivítali v sídle kraje vzácnou návštěvu. Tou byla tuniská velvyslankyně v České republice Yosra Suydn. Toto je moje první návštěva Zlína. Přijela jsem, abych se seznámila nejen s tímto městem, ale také celým regionem. Ráno jsme začali na Univerzitě Tomáše Bati, kde jsme probírali možnosti spolupráce s tuniskými univerzitami. Jednání s panem hejtmanem se týkalo zejména strojírenství a informačních a komunikačních technologií. Ještě nás čeká návštěva hospodářské komory, kde na toto jednání navážeme. Právě pro tento obor hledá kraj partnery nejen v Česku, ale také v zahraničí, aby se podíleli na vytvoření evropského V3 centra. Díky němu by se region mohl stát sídlem nových technologických firem a podpořilo by to vznik nových pracovních pozic. Určitě se i my máme od Tuniska co učit, protože podle toho, co jsme slyšeli, tak její školství a řekněme teď ta aktuální témata, které řeší hlavně odvětví IT a těch moderních technologií, vyrábějí kabely, tak to jsou věci, kde si myslím, že se ta spolupráce bude nejvíce rozvíjet. Myslím si, že se do toho zapojí univerzita a bude to určitě pro nás přínosné. Návštěvu velvyslankyně zakončila podpisem do pamětní knihy a prohlídkou Baťova mrakodrapu.